Tim, blíží se Vánoce a já jsem po vás chtěla, abyste to tady nějak slavnostně vyzdobil. A vy tady máte prostě jenom věnec a zvonec. Já jsem chtěl poděkovat divákům, že za námi chodí do divadla celý rok. Ale to není obyčejný věnec, to je adventní věnec a ten zvonec je velice roztomilý. To je zvonec pro vola! Hele, Vojde, jako my, jak jsme tady, jo, prostě všichni si myslíme. Jako, přátelé, hrajeme to 22. a 25. Chápete, co tím myslím? Musíme zařídit dveře, škatule, krabice, knír! Počkej. 25. taky. Prosím. Já se tady z toho zježím! To je taky ve Španělsku. Všichni jsou ve Španělsku. Ne, já nejsem ve Španělsku, já jsem v divadle Jiřího Mirona. Někdo něco říkal o pivu, ne?